Zdravím, moje jméno je Ondra, vítám vás u dalšího videa a dneska se budeme bavit o dalším kousku nositelné elektroniky po minulé recenzi na Xiaomi AirDots Pro. Se dneska budeme bavit o chytrých hodinkách a chytrých náramcích, přesněji porovnání Xiaomi Amazfit Pace a Mi Bandu 3, kde já jsem teďka týden tyto dvě zařízení proti benchmarkoval a vyšly mi z toho nějaký data, chci vám předat výsledky tohoto měření a dát vám pohled na to v porovnání s cenou, jejich funkčností a v podstatě tím, jak se to dá denně používat. Jdeme na to. Tak začal bych výsledky měření, které mám napsané v Excelové tabulce a ten rozdíl v tom byl největší u spánku a u kroku. Kontinuální měři, měření srdečního tepu vycházelo s nejvyšší odchylkou tři tepy za minutu na den, jako v průměr v průměrném tepu, takže tam je to naprosto jako v mezích, tam je to naprosto v pořádku. A hned to bylo na začátku, kdy se to ještě synchronizovalo a sedalo se to celý. Takže během, jako pak už během používání poslední dny se ta otázka snižovala. tak si myslím, že po nějakém nasynchronizování to je opravdu přesný. A senzor srdečního tepu je věc, která si myslím, že funguje opravdu dobře a bezproblémově. Větší problém už byl u kroků kde byl rozdíl na nějakých 8 tisících, 8 a půl tisících byl rozdíl 1500. Když jsem podle Mi 3 ušel 8 a tisíce kroků, tak mě hodinky Xiaomi Amazfit Pace hlásily 7 tisíc, což už je podstatná, podstatná odchylka. A když si vezmete, že bych měl třeba 20 tisíc, což jsem schopen za nějaký den ujít, tak by ta odchylka opravdu už jako byla velká a člověk vlastně neví, kolik toho ušel. Můžeš se maximálně udělat tak podmínit těch dvou hodnot a stejně už neví, takže tohle už je takový jako nedobrý a u spánku byl teprve problém. Člověk občas zjistil, že má rozdíl nějakých 0,7 hodiny, což je prostě hodně. To už máte zásek nějakých třeba 40, byl tam zásek nějakých třeba 40 minut, kdy ty hodinky mi naměřili, že jsem usínal většinou o 40 minut, takže že rozdíl byl mezi bendem uh, bandem a pejsem, a že jsem usnul o 40 minut dřív podle jednoho z těch zařízení. Hluboký spánek se většinou schodoval, což mě překvapilo, že když naměřili Jakože, že jsem usínal jinak, tak ale zároveň naměřili hluboký spánek stejně. V podstatě skoro, protože se to lišilo minuta a minuta sem, to je asi tak jako relativně jedno, ale prostě ty sekvence toho hlubokého spánku byly podobný, což mě docela překvapilo, že ten rozdíl byl takovejhle. Jakože takhle vlastně, hluboký spánek byl stejný, ale ten lehký spánek se tolik lišil v té jeho délce. Se zaznamenáváním toho, jak je člověk vzhůru, jakože během té noci nemám, nějak, nemám k tomu data, protože spím v noci konstantně, prostě ucnu a pak se zbudím a nemám důvod se nějak budit mezi tím, takže vám nemůžu předat ty data. Jak to tam, ale očivně nikdo to nenaměřil, že bych se budil, i když jsem spal, takže tohle je přesný, že je schopný to měřit, když člověk spí tak nějak relativně přesně. A druhá věc, dá se to vlastně tím zařízením vůbec odpustit? Jestli se dá tady ten rozdíl Mi Bandu 3, který stojí v současné době nějakých 600, si myslím, tak jestli se mu to dá oproti hodinkám Xiaomi Amazfit Pay za 2,5 tisíce odpustit. Já si myslím, že jo, i v tom, že dostanete samozřejmě, prostě ten rozdíl 2 tisíc musí být někde poznat. A i když si myslím, že rozdíl 2 tisíc by stačilo, aby byl poznat na tom, že tady máte prostě gps -ku, Máte tady barometr, výrazně větší display, lepší software k tomu v telefonu, že aplikace Amazfit je určitě kor teďka po updateu lepší než Mi Fit i přímo ten software v těch hodinkách je hodně propracovanější, máte tam volitelné ciferníky, má to prostě lep, lepší výpočty, opravdu je to určený na to, na, hlavně na sport a i na to denní používání. My je takový jako hodně lehký základ v podstatě tohohle toho světa, ty nositelné elektroniky. A ten rozdíl 2000 se mu asi dá odpustit, i když si myslím, že ten, to počítání toho spánku, protože to, ten spánek není o ničem jiným, než o tom mít správně nastavený algoritmus, v podstatě, který počítá, to při jakém tepu už spíte a při jakých, má několik hodnot, má pohyb, z gyroskopu má tep a on z tady těch hodnot by měl být jakoby schopen spočítat, jestli spíte nebo ne. A je to plné už to na, tom, na tom výpočtu, protože z průměru tepu víme, že senzor srdečního tepu je u zařízení stejný, může být nepřesný, ale minimálně stejně nepřesný. Což je jakoby jedna z věcí, že prostě ty zařízení se nerozcházejí, i když můžou být obě špatně, ale minimálně se nerozcházejí. A jaký je na to můj pohled, tak já si myslím, že ten rozdíl mezi hodinkama a náramkem je v tom používání hlavně v příjmu notifikací. To, co při běžném dní používáte, jako vidíte nejvíc a pocítíte nejrychleji, je právě ten rozdíl v tom, že když vám přijde oznámení a zvednete pravou nebo levou ruku, což na pravou jsem měl Mi Band a na levou mám normálně klasicky klasické svoje hodinky, tak prostě na hodinkách vidíte plnou tu notifikaci, opravdu vidíte, co vám přišlo, jste schopni si to přečíst. Za to na Mi Bandu vidíte tak nějak jenom nástřel, vidíte, z jaký aplikace vám to přešlo, když vám někdo píše, tak občas vidíte, kdo vám píše, není tam ani diakritika, je to malý blbě, z toho čte, tak spíš víte, že se něco děje a že byste to měli zkontrolovat. Za to na hodinkách se opravdu jste schopni vybrat, jestli potřebujete ten telefon vytahovat a musíte na to rychle odpovídat, nebo to vydrží 10-15 minut, než se prostě dostane to nějakého klidovějšího režimu a budete schopni odpovědět normálně, jako už v klidu, že by se to udělali i tak. Ale opět asi bych to zakončil tím, že všechno je to prostě o financích a o tom, kolik peněz můžete a chcete do toho dát. Je potřeba se, když vybíráte nový zařízení, se nad tím zamyslet, jestli vlastně potřebujete takhle třeba u těch hodinek tak velký displej, si potřebujete GPS, barometr, a nebo jestli vám nestačí ta základní verze. Tak jo, to bude všechno z tohohle videa, pokud se vám video líbilo, dej nám like, odběr, měj se krásně a čau čau. Empire,